Dobrý den, já jsem Jirek Procházka a dovolil jsem se si vás pozvat k naučení takové písničky. Já možná budu jako kantor a kramář, protože jedná se o kramářskou písničku, ale já vám nejdřív vysvětlím slova. Jo, a teďkon proč tu písničku. Já ji slyšel už před dávným a dávným časem a chtěl jsem ji pak i zpívat tady, třeba při nějakém kabaretu, ale mravokárci z toho našeho spolku divadelního mi řekli, ne, to je vulgární, to nemůžeš zpívat, a no, nic. No ale tehdy zase to stalo, ta aféra s těma pusy, no těma, v té Moskvě s těma holkama, jo. A náš pan chytrý, opravdu a moudrý prezident nám přeložil, co to vlastně znamená a oni z něj zase udělali z prostého vulgárního člověka a to ta média, víte, protože média, to vím od tatínka, ty byli poplatní pro Hitlerovi, Gottwaldovi, Husákovi, Havlovi, no panu prezidentovi Zemanovi, zaplať pan Bohu, už tak poplatný nejsou, ale abych to dokončil. Tak díky tomu panu prezidentovi už zaplať pánu Bohu, můžu si to naspívat. Ale přeci jenom, protože když nerozumíš cizím jazykům, radši nemluv, protože pak jsou vulgární ty a ty, co tomu nerozumějí, tak pak z toho, který tomu rozumí, to z něj udělají člověka vulgárního. Tak proto jsem si to popravil proti té původní písničce. Tak podívejte se. Já to vemu od začátku. Tohle je hůl, tohle je kůl a tohle je, tady by mělo být takhle, ale to je holky půl, jo? To je jako půlka z tí, jo, holky z těch moskevských holek, jo? Ale ono by mi to nešlo do rýmu, tak to je holky půl. Tohle to jsou okna, tohle jsou rámy a to jsou prsa mladé dámy. Jo, a tohleto jsou brejle optimisty. Tohleto, to je oběť komunisty. No a ta poslední sloka, to je Čiše s Burčákem a tohle, to vám vysvětlím potom, až k tomu dojdeme, jo? Ale to není nic prostýho, pozor. To je jenom namalovaný, jako v tom, bylo nás pět na tom skle, jak to bylo, ale nic. Tak hlejte, a bude se to zpívat na melodii, určitě to znáte. Kdyby byl Bavorov, co jsou Vodňany, la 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 la. Tak, a začínáme. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. Ještě jednou. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. To jsou okna, to jsou rámy, to jsou prsa mladé dámy. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. A druhá sloka, jo? To jsou brýle optimisty, to je oběť komunisty. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. Tím to zase, jak to začíná, tak to končí, jo? A tak si to dáme celý. Co říkáte? I s tím Čišem Burčákem. A k tomu dojdeme, tak. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. To jsou okna, to jsou rámy, to jsou prsa mladé dámy. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. To jsou brýle optimisty, to je oběť komunisty. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. To jsou brýle optimisty, to je oběť komunisty. To je hůl, to je kůl, to je holky půl. A čtvrtá sloka. To je Číše s Burčákem, to je Štrougal s Husákem. To je hůl, to je kůl, to je holky půl.
No, vidíte, a máme celou písničku. Tak, to je všechno a já už jdu pryč. Vlastně přeci jenom. Já ještě připomenu, že můj příbuzný Pepi Hlinová, víte, on byl slavný, no slavný. Byl velmi populární tím, že když hrál toho Palivce, v tom Švejkovi, tak on tam řekl, protože na císaře pána srali muchy, tak jsem ten obraz odnes na půdu. No. A já musím přiznat, že po té sametové revoluci, kdybych já měl taky obraz s prezidentem, tak ho taky možná odnesu na půdu. A měli jsme dva, ale pane prezidente Miloši Zemane, vás zdravím, že si můžu jako ten Švec v té pohádce Pyšná princezna zaspívat. A nejsem vulgární. Tak, to je všechno. To je hůl, jo? Kdyby byl paporok, co jsou vodňami, dal bych ti bubičku na obě strany. Ale že je za vodou, za vaničkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale že je za vodou, za vaničkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou.